takhle. Jasně. Teď máme pouštěčku, přepad a pak ještě jeden zákus, jo? Jde na to! Jo! Já! To je šikovnej, pohlučím! Heč! Ano! Pojď! To je šikovnej! Já! Aleko, jo! Pojď, pojď, pojď! Výborně! A dáme mu jeden s vyhráním a zavu. To je on! Vyděj ho! Nebo toho syčáka! Nedej se, ne, kousej ho! Jenom ho hlídej! Tak, je tvůj! Je tvůj, a už si to neuříká. Teď máme jeden a necháme ho být, jo. Probíhačku můžeš, jo. Pozor na něj. Jáč! A drž ho. Výborně. Odnej kluj. To je ono. Super. Volno.